lety by už taky musel ještě odejít. Tak jo, ty by někdo ještě? Přemýšlel jsem, přátelé, kterou částí z té druhé poloviny bychom začali. A vyřešili jste to vy, nebo někdo z vás. A to tím, že samozřejmě se stává, že když jsme tady dlouho, někdo potřebuje třeba dříve odejít. A protože jedno z těch nosných témat dnešního dne je ženský princip Krista. A bylo mě to řečeno od ženy, tak bylo rozhodnuto, že bych začal tímto tématem. A tu souvislost s těmi tou sopkou a s kometou Leonard bychom nechali až na konec. Což neznamená teda, že by se při tom konci, jak jsem mluvil v úvodu, měli rozcházet v nějaké roztrčené náladě, protože sice potom budeme mluvit o sopce a o návratu komety Leonard, tak to nebude nic špatného. Prozradil bych, že nejde o návrat komety někdy v těch dálavách budoucnosti, ale že jde trošku neuvěřitelně o návrat komety tento rok. Má to samozřejmě svá specifika, vím, že někteří zvedáte obočí, což je dobře, ale opravdu i jistému fyzickému takovému aktu tam bude. Vysvětlíme si potom jak. Takže dovolením bych se zase posadil. A pustili bychom se do toho tématu, jak já chápu, nebo tady bude nutné mít určitou, bych požádal o jakousi shovívavost nebo toleranci. Protože to, o čem budu hovořit potom v té hlavní části, je něco, co jsem já třeba nikde teda nečetl zatím u nikoho, ale vychází to z mého, možná říct, prožívání antroposofie a toho, co odsud jsem načerpal a v jakési zase syntéze s tím, co člověk jde sám tou svou cestou, nebo nese v sobě a neví třeba zatím ještě přesně odkud. Abychom mohli to vůbec uchopit, to téma, tak asi je dobré se na něho podívat tak zevrubně za začátku, jak si obyčejně. Protože co z toho, když
budeme zase hnedka používat nějaké odborné nebo znešené pojmy, dávat něco jaksi na stůl jako hotovou věc, byť třeba se může říct nějak vyzkoumanou, na základě něčeho to potom vysvětlit, ale v tomto případě bych neřekl to, to mám někdy oblíbené, to podstatné na začátek, ale přece jenom bych se podíval k tomu, co zase v některých ohledech už jsme o tom hovořili, když třeba trochu jinak, a to v tom, že k tomu ženskému principu se nějak vyjádřit jakožto muž, ale ne nějak zase úplně přesně, protože já se necítím povolán na to, abych to charakterizoval v celém obsahu, navíc nemám dneska tolik času, ale už nějakou dobu bez ohledu na jakékoliv studium nebo nějaké zajímání se o spiritualitu světa. Jenom tím, jak člověk pozoruje, co se děje v jeho okolí. Teď mě napadá, představte si, že by zmizly všechny knihy světa, říkal Rudolf Steiner. Nic byste nemohli mít jako žádný takový poznání vnější, kde něco studovat. Kdybyste odkázání na tu momentální situaci, dejme tomu ten v tomto případě správně chápaný přítomný okamžik, tak on říkal, že v ten moment bychom vlastně byli odkázáni na to naše skutečné duchovní vnímání a poznání světa. Neměli bychom se o co opřít a nemohl by argumentovat tamhle ten o ním a tamhle ten za něčím dalším. A to, co jsme sami načerpali a to, co bychom byli schopni vnímat v tom okolí, to by bylo to jediné, co bychom měli. A pokud jde o spiritualitu jako takovou, tak právě rozdíl mezi různými náboženskými směry a vším možným je ten, že v tom křesťanství, v tom spirituálním, ezoterním křesťanství, v tom, co bychom měli skutečně se snažit probádat, by vystalo to, že ten, kdo by, protože ty knihy světa nezmizí hned tak, jo, to by ještě trvat. On to jako říká jako přirovnání. Představte si, že už by se to stalo. Tak v ten moment ten, kdo věděl, kdo je skutečný vůdce lidstva a měl tu vůli, opravdu poctivou vůli se tím zaobírat, tak by mu ten vůdce lidstva vyvstal, aniž by věděl, kdo to třeba, myslím, teda někde napsaný zase v nějaké příručce je, tak by věděl, že je to Kristus. Protože eterní Kristus, ten fyzický, protože jak by zmizly ty knihy všechny, ono by pak vlastně mizlí ty naše těla, to už se dostáváme dál, tam nechci jít. Tak by to duchovní poznání bylo takové, že by v tom, na té astrální pláni takzvaně, my jsme byli schopni toho éterního, to éterní tělo, v nějaké podobě, v nějaké formě vnímat. Tím chci říct, že v té situaci, kdy já jsem byl, kdy jsem třeba ještě neznal některé věci do hloubky, nebo ani dneska nemůžu říct přece, že znám úplně do hloubky, pořád se bavíme tady vlastně, nechci říct povrchní, nechci to nějak zlehčovat, ale zkrátka myslím si, že nikdo z nás tady není takovým zasvěcencem a současně snovicem, aby mohl říct, že to zná celé. Jsou to jakési střípky, nějaká ta mozaika, jak jsme se o tom bavili, že se postupně skládá, a pak teprve vznikne ten obraz. Tak přesto všechno, jisté to zmizení, že ještě člověk neznal, nechci říct do hloubky, ale moc toho vlastně neznal, ještě méně než dnes, tak už tehdy jsem pozoroval v té naší společnosti, že dochází k jakýsimu nástupu toho ženství, toho ženského principu silně. Už od svého dospívání jsem to sledoval, což je prakticky víc jak 30 let. A 30 let už je zase ta doba, kdy už po té době můžete jakési výsledky toho pozorování jako zaznamenat. Tak mě to tak přišlo, že jo. Ale bylo to ještě v dobách, tak člověk si tak rozumově tehdy zvoňoval, že to tak asi má být. A
jakási ta rovnoprávnost, když jsme na to ještě neměli všelijaké zase ty vznešené škatulky a pojmy, je správná, tak to člověk prostě bral jako přirozený vývoj. Ale je, ta doba jde. Tak se to všechno zase, jsme se bavili o tom zrychlování o času a toho, tak tady to máme zase na talíři. Když se podíváme do té historie, když ji známe, tak to byly obrovský dlouhý cykly, než se něco tak jaksi překlopilo a než to nějak bylo, aspoň podle toho, jak je nám to těch knihách předkládaný. Ale teďka tady vidíme, že stačilo pár let nebo maximálně desítek let k tomu, což je obrovská rychlost. Že fakt jako ženy ve společnosti celkově získávají větší a větší hlas. Pokud nejsme v určitých oblastech, že, nemusím říkat, kterých, některých etnik a regionů, tak tam je to samozřejmě jinak. Nicméně i tam už vidíme přece jenom jakýsi progres, ne, že ne. Ale u nás již tedy můžeme říct, že dokonce se to stírá. Někdy se to stírá právě až tak rychle, že ta doba je možná přerychlená. Že si myslím, zkrátka, a na nějakém jiném setkání jsme se o tom bavili, nese to nějaké svoje chyby. Každá doba, když má něco vzniknout, je pochopitelné, že dochází k určitým přešlapům. Je třeba právě v politice, možná někdy v kultuře, je to tak zase ahrimansky, jak si podle nějakých tabulek určeno, že tam musí být tolik a tolik třeba někde žen, aby to vlastně bylo vlastně vyvážené, tehdy ještě jsme neměli ten gender ani, máme až dneska, má být vyvážený nejenom politicky, ale genderově a všelijak. Ale už tehdy, před těma pár desítkama let to začínalo a vznikalo to. Tam už vystál ten, ať mě nikdo nebere nějak osobně zase, že by dělal proti někomu, ten pokřivený feminismus, pokřivený, sláně zdůraznuju to. Jo, to přehnanýho něco, co, jak se dere, na, přirozeně se má drát něco na povrch, aby se prosadilo, tak pokud, opět jsme o té spirituality, jestliže není v lidstvu to lidství praví, ta spiritualita prožívána, tak díky tomu je pak těch přešlapů víc. Jestliže to lidstvo nejde tou duchovní cestou, tak pak se stává, že kvůli těm machinacím a tabulkám a všemu dochází k tomu, že to není moc příznivé a vlastně to má kontraproduktivní rozvoj pro tu oblast prosazení toho ženského principu v té společnosti. Což musíme zkousnout v tomto případě. Musíme pozitivně jako zkousnout, jelikož se musíme smířit s tím, že když ten vývoj takový nebyl. A nemohlo to jít přirozeně. Jo? To máme jak s těma prolnutíma těch rád. Že jo? Já tvrdím za sebe, že jsem, tak jak je dneska třeba, teď odbočuju, ale přímo je tam příklad. Tak jak je nám předkládána zase třeba ta migrační politika, tak s tím nesouhlasím. Ale s podstatou toho principu, toho propojení jako těch lidí a těch národů, samozřejmě s tím souhlasím. Ale díky tomu, že vývoj nešel právě duchovně a dochází k tomu teďka natvrdo a násilím a špatnýma formama, tak je to kontraproduktivní a nese to zlo. Jo, jo, všichni asi cítíte, jak to myslím. Já zkrátka, příklad úplně natvrdo, jsem proti tomu systému, ale nemůžu být třeba, já nevím, střelím od pasu voličem některé politické strany určité, nebudu jmenovat, asi víte, kam to směřuji. Protože zcela jistě, já přesně vím, a tady si na nic nehrají, protože na to jsou právě důkazy, poukazy zase, v jiném slova smyslu, když se něco takového stalo, jak to pak dopadlo. Nebo že chceme nějakého zachránce, aby nás z něčeho dostal, ale ve finále jsou věci potom trošku jinak, protože sice mu i kdyby dodržel v té jedné oblasti, co sliboval, tak v těch ostatních se to zhroutí. Výsledek je ještě horší celkově. A něco podobného to, u toho nástupu toho ženského principu mohlo být, ale nedošlo k tomu tak. Právě, to říkám zkousnout, tohle ještě víc. Nedošlo k tomu tak, jako u té oblasti, o které jsem teď mluvil. A
těch, skoro bych řekl slabých, špatných dopadů můžeme vidět na normálních věcech, jakože neberte to fakt nějak divně, ale kdyby si ženský měli někde prát v nějakých klecích a mlátit se tam v blatě, nebo dělat jiný sporty i kolektivní, které jsou třeba tvrdý, jo, tvrdý sporty, relativně chlapský. Tam to nepatří, jsme si rozuměli. Stejně tak to nepatří do nějakých jiných oblastí, těch politických, já nevím. Podívejte se k nám, pozor, netvrdím, že tam žena nemůže být, pokud to k tomu dojde. Ale když se podíváte na typický příklad našich ministrů obrany, jo, tak mě řekněte, co to může vnést pro tu společnost. Nedívejme se na to, nikdo nemá nic proti té ženě. Ale to je nějaká funkce, která má velký význam. A my to tak politicky propleteme a řekneme, všechno si to zdůvodníme, ale ve své podstatě tam spíš vidím zase ten kontraproduktivní účinek. A tady ty, nejsou to ani poukazy, to jsou skoro důkazy toho, co se tam dělo. A máme to teďka znovu, jo, znovu to nastalo. Jo, ale to si teď říkáme fakt, jako aby jsme chápali ty základní nějaký, že to je na jedné straně utrnulost, že se to musí vyvíjet, že to nese jakýsi přešlapy a chyby. Naštěstí to jsou v tomto případě, ne jako té věci, co jsem naznačil před chvílí, věci, které je lepší a jednodušší zkousnout. A pak, když to základ známe z toho běžného života, se teprve, si myslím, můžeme pustit do té duchovnější oblasti. A nebo to musí automaticky současně proti sobě. Zase ne jako jenom jednu, nebo jenom druhou věc. Neřeší to jenom z toho běžného života a neřeší to ani jenom z té duchovní podstaty jako takové. Mělo by to být i souběžně. Protože potom zjistíme, že tak jak u těch, chci říct u nás, ale u těch mužů, kteří ten prostor měli dostatečný v tom nedávném vývoji, že ten patriarchát tady zkrátka byl dlouho. A ten přechod k tomu patriarchátu, o němž vlastně teda to, co jsem řekl, jsem měl uvést, jakože vnímám už nějakou delší dobu, ten přechod z toho patriarchátu k matriarchátu, tak je teda hodně zrychlený, ale přesto všechno bychom v něm měli najít ten prostor takovej, aby vlastně ta žena stihla žít vůbec ten svůj princip. Ona ho dneska těžko stíhá žít ten svůj princip. Jelikož nejenom to, co jsme si tady řekli, takový ty vedlejší věci o nějakém sportu a politika něco, ale to je celkově ten kariérismus jakýsi, proč ne? Protože jestliže máme vědět, že má dojít, jako, nebo dojde prostě, matriarcha, tak s tím souvisí samozřejmě i ty nejvyšší pozice, prostě ty nejvyšší funkce. No teď jenom v tom přechodném období zase, v kterým jsme. To zkrátka vypadá všelijak, ale proto zdůrazňuji, že i v tom přechodném období by měl být určitý čas, který je hrozně náročný. Že ta doba vlastně i způsobuje, že to není ten prostor. Žena za to nemůže jako ta dotyčná nebo ta komunita nebo prostě kdokoliv, ale zkrátka ten tlak jako a ten vývoj té současné doby, to překlenutí, ten přerod tomu nenahrál. A abychom, co si vždycky musíme říct, my si musíme, jako když řekneme A, tak musíme říct i B, jaká vede cesta k tomu, aby se to mohlo uskutečnit. A takže, jestliže tady mluvíme o něčem, o nějakém ženském principu, a někdo by mohl říct, co zrovna já se o něm vyjadřuju, že? A tu máme ženské kruhy třeba, nebo něco a tak dále, to je právě ta chyba. Ne chyba v tom, že by neměli být, naopak, ať jsou jich ještě víc, ale pokud to bude uzavřené, pokud to bude zase někde jaksi a nebude to mít jako prohnutí, já neříkám, aby se jako, zase, aby jsme udělali graf, jo, udělali setkání ženských a mužských kruhů zvlášť a pak se třeba potkávali, no jakmile tam budeme dělat tady tyto arimanské škatulky, tak je to špatně.
Proto se já mírně snažím být oprávněn naznačit, že o tom můžu hovořit. Protože o tom nehovořím z hlediska toho, že bych řešil, co se má dělat v dětským klubu, prosím vás. Takhle to nemyslím, ale řeším to tak, co by mělo obecně pronikat jako do té společnosti. Proto jsem mluvil o tom, aby, když teda už k tomu má docházet, tak aby na to byl dostatečný prostor. Aby se volili takové pozice pro ty dotyční, kde se fakt můžou jako vyjádřit. A budou jim to nejenom tak lidi takzvaně věřit, ale bude to mít ty konkrétní dopady. Že? Takže se podívejme třeba i na to běžné finančnictví, no ta, nebo předsedkyně různých poměrně významných funkcí, jak v Evropské unii, budu jmenovat, když nám paní Uršula tvrdí, že už by neměly být Vánoce, že by mělo být to či ono jinak, pak zjistíme, jaký má rodinný vazby, jak je to vlastně vůbec tím, co se zase dneska prosazuje, tak toto není žádná konspirace, toto jsou normální reálie. A ani nikdo netvrdí, že je to jinak. Prostě zkrátka tam je jednoznačný postranný úmysl, který je dotovaný. Z toho plyne všechno, co nám potom vadí. Potom vznikají nevraživý projevy na Evropskou unii, které by normálně vůbec nemuseli nastat. A mohla by Evropská unie plnit to, co je jejím správným posláním a tak dále. Protože jak už jsem jednou říkal, ať chcete nebo nechcete, tak jednou nezaniknou jenom politické strany, ale i státy budou mít jinou roli a tak dál. Protože je potřeba rozlišovat, co to je stát, co to je národnost a podobně. Jo, tak dalece se dneska nedostaneme, protože by musela být jiná přednáška. Nicméně tím naznačuji, že určitý funkce, role a významné posty můžou zastávat, ale zkrátka mělo by to mít nějaký jiný vývoj a jiné věci. Jo. Když vidíme, co udělala tady nejmocnější žena Evropy za poslední roky, tak je to stejný. Víte, o kom mluvím, že jo, všichni, prostě z Německa. Tím se zbytečně mažou její dobrý kroky, které třeba za celou tu dobu udělala, ale pak tam je takových přešlapů, prostě takových cílených záležitostí. To poškodí celou tu věc. Proto mluvím o tom čase, proto mluvím o tom zvažování a o tom, že každý ten člověk by měl tu soudnost a ta skupina, která někoho takového někam nominuje, by měla tu soudnost. A naopak, když uvidíme potom ty lidi na správném místě a se správnýma krokama, tak to stoupne obrovsky na hodnotě. A je lepší, když to budou jednotlivci a budou to dělat jednotlivkyně a bude to za nima vidět. Protože pak to bude obrovský zase ten impuls pro ty ostatní. Než když to jakože bude co nejvíc lidí, ale bude v tom chaos a zmatek a nakonec to bude pro celý ten vývoj kontraproduktivní a dokonce co? Nemyslíte si, že teď přeháním zase? To by se mohlo zvrátit. To by se mohlo zvrátit, jak celý ten smysl toho, ten naší doby, který směřuje ke kolektivismu. Vy ten covid není nic jiného než snaha o návrat ke kolektivismu. Přitom dneska by se měla rozvíjet osobnost jednotlivých lidí tak, aby pro kolektiv byla přínosná. To znamená, aby každý jednotlivec poznal, co je správný dělat nejenom pro sebe, ale právě pro ty ostatní, jak jsme o tom xkrát mluvili. Miluj bližního svého mnohdy, neříkám pořád, ale mnohdy víc než sama sebe, zase správným úhlu pohledu. A potom to pro tu společnost bude dobrý. Ale když řekneme, že společnost má rozhodovat o jednotlivci, tak je to návrat vývojově zpátky. Nepřinese to nic jiného než rozbroje, jak to vidíme dneska v běžné společnosti, jde to až do rodin, až potom do rozbrojů v každém jednotlivém člověku. O tom jsme mluvili v tom Waldorfu. Vlastně v každém jednotlivém člověku probíhá rozdělení, teď to nebudu opakovat, ale v různých sférách, je to na té audio přednášce, to tam je. Tohle vyloženě pochází z antroposofie a patří to perlám antroposofie, které prostě nám byly dané. Tak z toho důvodu, jako o tom hovořím, z žádného jiného důvodu, my prostě nemůžeme dneska přijít zpátky ke kolektivismu, aby nám něco určoval prostě jednotlivců. My musíme k němu brát pohled, samozřejmě. Musí být určitý věci kolektivně daný, nemůžeme uhnout od zákonu a jiných věcí, ale nemůžeme to nadřadit opačně, nemůžeme prostě překroutit úplně všechno, včetně práva jiného, co jsme překroutili. A potom teprve, to pro ten kolektiv jako bude přínosný. Zkrátka, najít tam nějakou syntézu. Nechci být extremista. Aby to znamenalo, že já, jenom já. To ne.
Ale tak jak u toho poznávání, jak jsme mluvili v první částce přednášky, že musíme poznávat sami sebe zevnitř a i ten vnějšek a dělat v tom jakousi syntézu, tak tady to musí taky platit. Ale nesmí platit jenom jedno a ještě navíc to, co je kontraproduktivní k vývoji člověka, že prostě kolektivismus nemůže být nadřazený. Takže doplň to, ty jsi chtěl něco říct? Já jsem chtěl říct jenom jednu věc, že jenom tě doplním, že jsou určitý kruhy, samozřejmě, který vidějí vždycky jakoby dál a všeobecně se ví, že patriarchát skončil už. A i ty velmi kvůli to vědí. A to, co teďka vlastně popisuješ, to nejsou jako nějaký jako náhodný jakoby omily, ale z mýho pohledu to prostě je cílená diskreditace právě toho přechodu. Jo? Protože když se podíváme na vývoje jednotlivých těch figur, tak oni tam nikdy nešli nějakou přirozenou cestou. To znamená, že nikdy nešli, zkrátka nevyšlapali tu cestičku, jako ve firmě, ve společnosti, od spodu, ale vždycky tam prostě byl nějaký jakoby kvantový skok od někud. Je to vědět nejvíc asi na Slovensku u prezidentky, kde jsou to lidi, kteří se najednou objeví. A je to asi nejlepší vidět v Německu Ursula von Leyen, že v podstatě zlikvidovala Bundeswehr během jednoho volebního období. Elektrotanky jsou výsměch prostě celému světu dneska, Bundeswehru. A dneska předsedá vlastně Evropské unii. A je to celé o tom, že ta společnost se nutí, je tady ten boj o zvrat, o umělý zvrat. To, že to tak bude, to se ví a tak to prostě bude. Ale je takový zoufalý pokus udělat zvrat od spodu, aby ta energie těch lidí to odmítla. Ono to teoreticky možné, je možné. To znamená, že když si lidi budou opravdu myslet, že ty ženy jsou naprosto neschopné, aby řídili politiku, firmy, dělali to a to, jo, tak se může stát, že na nějakou dobu to bude oddáleno. To, že to nebude oddáleno jenom limitovaně, to je jasný, ale pro ty určitý kruhy je, řeknu, každý rok, každá dekáda dobrá. To znamená, ono se ví, že to stane, ale tak jako když máte korporaci, která někam přijde, tak a ví, že zkrátka bude muset odejít, tak pro něj každý den dobrý. Každý den prostě generuje něco. A tohle je podobné. Jo, teď probíhá vlastně cílená diskreditace vlastně schopnosti žen se podílet, řekněme, na vyšších celcích, na řízení vyšších celků. A to je co jsem chtěl říct. Já tomu rozumím, ty vlastně dal taky ten obojetný pohled. Na jedné straně řekl tu praxi, jak se to děje, a na druhé straně, jak já jsem mluvil o té kontraproduktivitě, tak ty jsi to doplnil, že to bude vlastně odsunutý ještě navíc. Takže v nějaké fázi to může být kontraproduktivní, že se to vlastně oddálí, kvůli tomu, že se budou jevit jako neschopný, a na druhé straně to stejně přijde. My víme, že vývoj nějakým způsobem není daný. To platí jenom do určité míry. Jisté věci se musí stát, ale jde o to, jak se stanou. To je právě ono, jak se stanou, kdy a jak k ním dojde a jakou formou. A ta forma potom splodí zase, protože už se to špatně začne na začátku, zase něco, co není, neroste úplně rovně jako ta zeď u toho domu. Že je problém. Tedy čím méně se stanou ty chyby, aby mohl ten vývoj jít správně, tak tím je to lepší. Chyby budou vždycky a jsou dobrý, nebo ne dobrý, to je dobrý. Jsou tady od toho, aby vlastně ty duchové, to jsou duchové překážky, že jo? Ahrimanské a luciferské síly, obecně řečeno, jak jsme si říkali, duchové překážky. Mají navíc spoustu dobrých vlastností, nejenom ty špatný, ale bohužel teda v tomto vývojovém období převažují spíš ty horší. Takže jsou to pro nás duchové překážky. Ale díky těm duchům překážek vlastně rosteme a můžeme, to je to, jak jsme se bavili, že i ty horší věci musíme říkat, díky tomu rosteme a můžeme ty věci dělat líp. Takže myslím, že jsme si rozumíme, ty jsi to pěkně doplnil a já bych se teď trošku přesunul k tomu spirituálnímu, že bych tu praxi takovou toho dneška dal, jelikož u ní bylo řečeno teď dost, zase vyvážil něčím dalším. A to je tím spirituálním prvkem, protože ten je samozřejmě klíčem, když jsme se bavili o tom A a B, tak ještě vůbec B chceme nějak uchopit, tak ho můžeme uchopit jedině spirituálně.
A nemusí to někdo brát třeba z těch lidí, kteří nejsou třeba tak založení, to znamená, jsou výkonními tady v té oblasti, tak po nich nepotřebujeme, ani by to vlastně nebylo vhodné po nich chtít, aby byli nějací mystici jako tohoto charakteru. Ale měli by upřednostňovat tu takovou tu přirozenou, prostě tu morální spiritualitu, když to řekneme, jako jaksi. A to tam chybí, že jo? Takže jestliže tam chybí ta morální spiritualita, ta běžná taková, tak je to úplně zle. A aby se ta morální spiritualita tam, nechci říct, objevila, ale třeba jo, nebo začala mít jakýsi růst, tak zase někdo musí dávat tomu impuls. Ten někdo nemusí mezi něma sedět, ale musí to prostě jít do toho éteru a dál, potom, do těch vyšších oblastí, aby se to v jakési jiné přenesené formě, aniž by to ti lidi jako mysleli, že jim to přímo předloženo, do těch lidí dotklo. A to musí jít z těch našich kruhů nebo podobných kruhů tohoto ražení, který nebudou jenom fanaticky někde mluvit o jakýchsi energiích, nic nebude specifikovaný, všechno bude v jakémsi luciferském snění. Ale musí tady tu spiritualitu, zase nebudeme politici, ale jakýsi základní povědomí o tom, ne že se o tom nebudeme zajímat, ale měli bychom něco málo o tom vědět. Nejenom teda pozor o politice, ale i o běžné kultuře, jo, normálních dalších odvětvích, jako i o tom právu nějaký základy bychom měli mít, protože když žádný základní mít nebudeme, tak prostě nevybereme ani správného právníka, který bude potřeba, nebudeme mít ten cit k tomu, který ho budeme muset mít, aby jsme byli obhájeni a k různým dalším věcem. Takže k tomu je ta duchovní věda právě ideální, že ona se dívá na všechny aspekty a dokáže propojit ty světy, všechny ty směry dohromady a nemusíme tady vznešeně mluvit o celé koncepci, když je to základ, teda trojčlennosti TSO, vlastně trojčlennosti pravýho sociálního organismu. Tak když to budeme dělat v nějaké formě, tak se to dřív nebo později přinese do celé té společnosti, do všech těch sfér, včetně toho přechodu k tomu matriarchátu, o kterém mluvíme. A vůbec vlastně pochopíme, když se tak obecně říká pojem náboženství. Že jo? Celá církev, všechny její dogmata, víme o nich, že jsou. Ne, že nejsou. Všechny nejsou úplně špatný. A v určitým vývojovým cyklu, zdůrazňuji, v určitým měli význam. Jinak by se neudržela vůbec spiritualita, když to lidstvo tak kleslo do hmoty, tak potřebovalo prostě ty dogmata, aby bylo schopné aspoň něco z toho udržet. Ale všimněte si právě, že i ta církev za celou tu dobu tomu nedala jiný pojem než náboženství. Je to náhoda? No není to náhoda. To byl zase impuls, který do té církve přešel. Už dávnej do, už prakticky z těch lemurských do. My jsme si tady, a minule jsme při kometě Leonard, vzpomeňte si ten paradox, při kometě Leonard jsme si popisovali taky, jak je to s tím ženským a mužským tělem, že jo? Že to ženské tělo je vlastně dokonalejší, protože svým způsobem zůstalo trošku ve vývoji pozadu a ponechalo si tu duchovnost jako takovou, když to mužský spíchalo, předběhlo určitě ten vývoj, a je naopak zase přehnaně zrychlený. Proto ideální koncepce je žití muže a ženy, jelikož je ta vyšší spiritualita být spožděná, ale ta původní, ta čistější, zůstala v té ženské. Když to ten chlap, je racionálnější, který furt někam valil, jo, ale pozor, on předběhl, jeho tělo se stalo jiným, ale zase tím, že předběhl, tak dává proto zpoždění jiný impulzy, právě ty myšlenkovi a tu vůli a jiné věci, které jsou potřeba pro ten vývoj. Takže zase jakýsi ten střed, čtvrtá čakra srdeční, ten Kristus. To, že přecházíme z té třetí oblasti do čtvrté a ne do páté dimenze, kterou jsou ti pátí přeskočit, aby toho Krista prostě minulí. Jo, kdo to dokáže, ať se dostane klidně do desáté mezi nama. Ale pokud všechny ostatní, co obsáhne, ale ne tak, že ti, co tam ještě nejsou v té čtvrté, přeskočí tu čtvrtou oblast, jak všichni mluví o tom srdci, tak vlastně přeskakují to srdce tímto. A do vyumělkované sféry se dostanou rychle. Zase jsem odbočil, to moje oblíbení. Tak naznačuju zpátky k tomu náboženství. Museli mít impuls od pradávna, ještě tady z těchto starých dob, že směřovali vlastně tu dobu k tomu matriarchátu, tím, že už vůbec
říkali, že prostě hele, tomu děcko ví, no tak se tady od nás, to vím z těch našich dědin, o kterých se mluví. A prostě vyrůstali. Moje prostě některá část mé rodinné větve. Zkrátka půjdeš do toho náboženství, tam prostě šel, nikdo se s ním nebavil. Ale jmenovalo se to náboženství. Už tehdy mohlo být do toho člověka zasaženo. Byť prostým pojmem, zase mohlo by to vypadat dogmatickým, ale ne, protože sama ta církev to nikdy nevysvětlovala aspoň takhle. Aspoň já jsem to teda nenaznamenal. Tedy, co je na takových malých střípcích zase slova, můžeme hledat jistý vysvětlení. A pak si můžeme klást protichůdnou otázku. Jak je teda možné, že zasvěcenci to věděli, když ho třeba takhle neprezentovali jak já, ale prezentovali to zase po svým jiným způsobem nebo něco. Jak je možné, že ti zasvěcenci teda za celý ty období, co teďka byli, a neříkám, že všichni, ale drtivá většina, prostě byli chlapi. A teď jsme u bodu zlomu. Tady na tomto bodu zlomu pochopíme, proč jsem vůbec mohl nazvat, nebo si dovolit nazvat ten princip Krista. Protože je velký proč, vždycky říkám, neptejme se jenom jak, co, ale i proč. To je skoro důležitější někdy. Oboje je důležité, jak a i proč. Ale tady se ptám jednoznačně nejdříve proč. A to je proto, že právě ti, kteří měli vyvinutý to éterní tělo, to první, o kterém se dnes bavíme, tu jednu složku té duše, to životní tělo, to základní, tak ti, kteří je měli hodně vyvinutý, se jimi mohli stát právě v době toho patriarchátu, když nemohl nikdo jiný. A jelikož měli vyvinutý eterické tělo, tak znamená přece co? My to všichni, nebo skoro všichni víme, eterní tělo je u muže ženský. A když toto je úplně fakt jako základ celé antroposofii, a nejenom tam asi zřejmě, a to je všude dál, ale jestliže víme, že to životní, to eterické tělo, které nás drží pohromadě, který právě až zemřeme, tak až se začne odcházet a rozkládat, teprve potom se rozkládá to fyzické tělo, dokud je prostě éter v člověku nebo v rostlině někde, kdekoliv, tak prostě ta rostlina stále je tou rostlinou, když ne úplně stejnou, tak hodně podobnou, když už není spojena s tou zemí třeba, nějakou dobu to vydrží, že jo, než ten éter vyprchá. Tak ti zasvěcenci, protože byl ještě patriarchát, kteří měli vztah k tomu. Tady už rozeznáme ty falešní proroky právě. My se na to podíváme způsobem, jakým třeba žili. A nemusíme být, že bychom někoho lustrovali. Jako. Ale zkrátka, když jsem viděl některé příběhy určitých významných lidí, jak se pak třeba zjistilo, že se chovali ke svým partnerkám a v rodinách a podobně, tak jsem okamžitě věděl. Ne, že bych odsoudil jejich učení nebo něco takového, jako celek. Ale byl to velký zdvižený prs, že nedobré je brát všechno od nich vážně. A většinou to teda dokonce dopadlo tak, že se ukázalo, že je to tam hodně špatně. Já vám nebudu jmenovat, ale bylo fakt jako určitý duchovní vůdci, nebo ne vůdci, ale měli za sebou poměrně velký skupiny lidí a hnutí a obdivovatelů tyto potíže byly. Vlastně to vidíme i dneska, že nechci to jako zase nebudu konkretizovat, ale dneska dělá tady ty kouče a spiritualitu jako nějakou kdo ví kdo, všechno. No ale když se potom, já nemám nic proti tomu, když někde něco nejde a zkrátka se dva lidi rozejdou, že jo. Ale když vidíme, že to je někde extrémní, že to je několikrát a pak jsou problémy ještě na všech jiných frontách, tak taky vidím, že je něco špatně. Oni se to omlouvá obecně tím, že právě, že jako někdo má zkušenosti. Takže může jako dávat ty rady jako těm ostatním, aby jako ty svoje chyby, které udělal, tak aby už ten dotyčný nedělal. No ale říkám, když je to jednou, dvakrát budíš, ale když to je na pořadu dne a stále a pořád, tak je něco špatně. S tím jsem odbočil. Cítím říct, že vysocí zasvěcenci patriarchátu v době, kdy ještě pořád je, ty říkáš, že už není, ale on jako není, dejme tomu z duchovního pohledu, už ta doba skončila, je jakýsi přechod, ale svým způsobem ještě to může trvat, nebudu říkat jak dlouho, ale moc dlouho. Jo, tedy tito lidi to takhle měli, to éterní tělo, to ženství v sobě, ten chlap
sobě nese to ženství. Stejně jako ženy mají naopak to eterické tělo mají mužský. Kdyby toto nefungovalo, tak není ani žádná, nebo ne žádná, ale určitý způsob přitažlivosti by padnul. Kdyby jsme doopravdy chtěli se podívat na to, proč je problém třeba v tom, že ženu přitahuje více žena a muže muž, tak bychom museli zahájit zkoumání přes tyto vztahy. Jako vztahy, myslím, jak je rozvinutý to tělo a kde je v něm nějaká chyba. Až toto lidi prostě dokážou, tak potom se tyto věci můžou nějakým způsobem řešit. Všimněte si, že sválně nepoužívám slovo léčit a podobně. Jo, dávám si na to velký pozor. To je tak, samozřejmě to není jako nemoc, je to prostě něco, co je spojený s vývojem a protože nevidíme do minulých inkarnací ani svých na to i druhých a můžeme dělat miliony regresí někomu, tak vám celá odpovědně říkám, že určitý věci zůstanou utajený a některé věci tak být musí, aby mohlo dojít k tomu buď řešení nebo aspoň náhledu na ty věci, tak musíme znát jakési základní spojitosti, aby jsme se vůbec mohli k něčemu dostat. Se malá odbočka, tedy. Jak to celý, když mluvím o tom, o té praktičnosti, o tom náboženství, o tom, že ti vysocí zasvěcenci byli většinou muži, většinou, tak jak to celý souvisí s Kristem? No úplně jednoduše. No teď přece Kristus, pokud žil v těle ty 3 roky, tak to eterické tělo bylo jiný. No přece muselo mít nějaký ženský princip. Nebo se mýlím? Já říkám, já jsem to nikde neviděl, teda nečetl přímo, možná to někde je i v antroposofii, budíš. Ale moje úvaha po tady tomto, jak jsem naznačil, v kostce, prosím vás, toto bylo v kostce, to celý vývoj, člověk na tom přemýšlí, má celý prostě měsíce a roky. Tak toto zhrnutí nakonec dospělo k tomu, že samotný ten princip je zase v tom původním. Je to v tom slovu. Je to v Kristu. A abych to jenom takhle nezakončil, tak zdaleka to není konec. To jsme právě pořád ještě v tom bodu. Jelikož o čem celou dobu tady se snažím, ty roky už jsem to odtajnil, bych řekl, že jeden z hlavních důvodů je, že si myslím, že to, nebo ten, kdo nám dal, to není jednoduché o tom hovořit, protože já se s ním plně vědomý toho a už jsem to prohlásil xkrát, že je to celá škála věcí, jsou to všechny obory, ale to, čeho si cením, nechci říct zase nejvíc, a to není nějaký nej, ale to jedno z hlavních, je právě, že Rudolf Steiner byl zvěstovatelem druhého příchodu, že popsal, co to znamená, že nejde o návrat fyzického těla ani s tím spojený, ale že jde o návrat eterického těla právě. Takže když vám to takhle už tady dávám, tak je vám v většině jasný, že jestliže návrat je v eterickém těle, tak ano. Pozor, ne, je to ženská, jako bys to řekla hezky, vesničky, jak u nás na dědině, jo, dobrý, dobře, super, jo, je to ženská, jasný. Ano, je to prostě, návrat je princip, musí být nějakým, aby jsme si zase neřekli, aby to nevypadalo, že jasně jenom ženský. Ne, my to nemůžeme, ten mužský princip tam přece dávno byl a je daný a ten nikde nevypadne. Stejně jako až se zase změní z patriarchátu třeba, teda z matriarchátu jednou na patriarchát, tak to zase nevypadne, ale ať to má nějaký zase odlehčení, ať to má být, protože jsme byli sluchaři, tak nemůžeme se toho zbavit toho dojmu, že jestliže teda, sválně jsem to znovu zopakoval, co ta antroposofie a proč Rudolf Steiner, když to vysvětlil, čímž oddogmatizoval právě ty různý falešní proroky a různý věci, všechny s ním spojení. A kdokoliv tvrdí něco jiného, tak tady se přikláním dogmatismu, katechismu, že to není ani dogmatismus, ale není to možné skrz vývojový článek člověka. Prostě lidstvo směřuje k tomu eterickému. Jde o to, jak to dopadne a jak to bude a co se zase tam využije, použije, zneužije a bude to buď takový nebo makový. Ale prostě směřuje to k tomu, dřív nebo později. Nebo to, v jaké formě to vyvstane. Ale
Je to spojený s čím? No právě s tou dnešní dobou. A já si myslím, nebo mám k tomu jednu věc. Normálně se k tomu přiznám. Když bylo povídání přednáška v Unitárii, nevím, jestli jste tam tehdy na té jedné Unitárii, jste říkala, nebo jsme se bavili, že jste byla, ale bylo o snech. A nejenom o snech, ale o nějakých takových těch věcech s tím spojených. A jedna z věcí, kterou jsem tam nějak z toho svýho, ze své kuchyně, tehdy řekl, že jsem zkrátka měl sen, který nebyl běžným snem, ale prostě vymykal se úplně všem stovkám a možná už tisícům snům, který jsem měl. Kde byl problém, když jsem se teda, nevím vlastně ani jestli probudil, ale byl problém třeba s dechem, protože eterní tělo nebylo, jak jsem pak zjistil, ve fyzickém. Byl problém několik dlouhých minut vůbec znova rozdýchat, tak tomu předcházel ta vize toho, že jsem viděl tu zeměkouli se všema aspektama vodstva, všechno, co tam vidíte v různých holografických obrazech, kde na něm visel ten na kříži. Takže ta zeměkoule postupně začínala, tak jak si nechci říct se ztrácet, ale už na ní začínalo něco měnit. A vedle toho vystoupila druhá zeměkoule. Bavme se o tom, že tam nejsou dvě zeměkoule, že to je jenom obraz nový. Ne, že máme dvě zeměkoule, jak někdo říká, že máme jeden měsíc umělej a druhý pravej. To ne. Že to je obraz, který se musí vysvětlit. A na té druhé zeměkouli bylo to stejné a místo toho na kříži, tam znovu vznikl ten kříž a na tom kříži už nebyla mužská postava, ale byla tam ženská. Bylo to něco mezi prostě ženskou, jako kdyby ženou jako takovou, jak známe ženy, a něco mezi andělem. Takové, bylo to tam prostě tak nějak rolnuté. A vlastně potom zůstala už jenom ta ženská postava na tom kříži. To může mít x výkladů, já jsem o tom tam tehdy hovořil dlouho, takže bych se k tomu nevracel, protože to bylo spojité ještě s jinýma věcma. A postupem času, jak se říkám, na něco přijdete hned, pak si řeknete, jo, to ještě mohlo být trochu jinak a vystává to, různě to vystává, každá ta situace, která se vám přihodí v životě. A můžou to být i běžné situace, nemusí to být třeba něco takový. Pochopíte na běžných životních situacích, co vlastně to mělo říct až po letě. Tak dneska jsem si jist, že je to spojený s tou současnou dobou natolik, že to má význam právě i z hlediska toho ženského principu Krista ve vztahu k tomu éternímu tělu. Netvrdím, že na tom kříži má mít ta žena utrpení, ale svým způsobem je má, ale to je daný právě tou historií spíš, že to chápu spíš jako pouze tu výměnu nebo prostě ten vliv jako toho, který bude na té země kouli teď působit, že bude působit jak na té země kouli ze spodu, tak z vrchu, tak samotná matka země zase, že jo, to víme, matka země. To je samotná ženská podstata je v té zemi. Jo, nic to není, vůbec to není v antroposofii v rozporu, vůbec to neznamená, že by se mělo nějak rušit, že prostě vlastně ta matka, ta země je tím tělem Kristovým. Že jo, že jak to všude máme, příprava už jako na poslední večeři nám to zdůvodňuje a jiné záležitosti. Prostě matka země jako taková je dneska Kristovým tělem, který je celým dalším obsažen v celým dalším makrokosmu, jako princip nejvyšší makrokosmické lásky. Takže tady, přátelé, je jakýsi nástín, opravdu nástín. Je to něco, co by teprve mělo mít jakousi, nevím si, živnou půdu, nebo zkrátka něco, co by mohlo teprve začít růst a ukazovat jistý charakter. Já jsem měl v úmyslu, protože toto už ve mně teda v této podobě, v té jednoduché kostce, na mě žije dlouho, nebo ne dlouho, ale je to nějaký rok už to je. Já jsem měl v úmyslu to říct až na jaře letos. Ale vzhledem k vývoji událostí, kdy je nutné, jak jsem říkal, některé věci přehodnotit, tak jsem k tomu sáhl, už jsem k tomu chtěl sáhnout na té vánoční, na tom vánočním
setkání při té kometě Leonard, protože právě ta kometa Leonard s tím má spojitost. Mají s tím nejenom ta kometa jednotlivá, ale i ty ostatní komety, o kterých jsem hovořil. Kometa jako podstata ženského principu a toho, jaký bytosti obývají, že je tam přímo boží zásah prostě z hůry. Jako de facto se dá říct jediný mimo náš vývoj, protože komety nejsou v našem, jsou součástí jako naší evoluce a včetně těch bytostí, nebo jsou, ale nepřímo. A mluvíme, pokud mluvíme o cherubech a serafech, tak ti zasahují nepřímo prostě do naší evoluce, nejsou tam jako absolutně pořád. Tak jako jiný ty hierarchie nižší, který působí neustále. Takže nevím, kolik máme hodin, já tak nějak cítím, že mezi ještě tou druhou asi stejně dlouho trvající části bych udělal krátkou, kratší třeba přestávku o něco. Navíc jste říkali, jo, tak vidíte, pěkně to vyšlo, vy jste to celý určila teda vás, jo, tak abyste to viděla, původ dneska ví vás.